A teď už bychom přešli na aplikaci, která by vlastně vám jazykářům na prvním stupni i na druhém stupni měla pomoct v tom, že vlastně dokáže ta aplikace generovat různé hry a cvičení. Slyším zapnutý mikrofon. Chcete se někdo na něco zeptat? Ne, takže můžeme jít na Quizlet. Dejte si pozor, ať se vám to neplete, je to hodně podobný název. Quizlet se týká angličtiny a bylo mně řečeno od jedné paní učitelky, že teď nově už je tam i němčina vlastně na těchto stránkách. Zase se hlásit můžete přes Google nebo i Facebook, takže nemusíte si vytvářet nějakou registraci a účet. A co je super, že opět žáci můžou být offline, když s tím pracují, teda učitel může být offline, když s tím žáci pracují. Co jsem ještě chtěla říct, že vlastně vždycky byl Quizlet zdarma, takže to je dobrá zpráva pro nás. Já se podívám už na stránky Quizlet. Jsem tam přihlášená a vygenerovalo mě to jméno a číslo k mému účtu. Vy si to můžete zapamatovat a můžete to klidně i ty mé materiály používat s vašimi žáky. Já jsem vlastně vytvářela pro druhou, třetí a čtvrtou třídu nějaké okruhy slovíček a to si klidně použijte. Důležité je vědět, koho budete hledat a takhle vás budou hledat i ti vaši žáci, až si tam ten účet vytvoříte. Vlevo nahoře, když si zadáte stránky quizlet.com, tak je lupa, search. A vlastně můžete hledat ten můj účet. Zkuste to. Je to Martina 4419. Je to bez mezery dohromady. Martina 4419. A už se dostáváte k nějakým setům, to znamená k 11 tématům. Mám tam třeba hudební nástroje, povolání, ale představte si, že moji druháci vymysleli 49 zvířat ve druhé třídě, tak prostě se opravdu předháněli, kdo umí víc zvířat. A s Quizletem je to, ta angličtina hrozně bavila. No a jsou tam i jiné okruhy. My se podíváme, jak vlastně ten Quizlet funguje. Já si otevřu poslední to téma, jsou to hudební nástroje. Doufám, že tu máme nějaké angličtináře. Je to tak? Myslím, že to všichni nějak trochu zvládneme. Jo, tak když tak podle reakcí řekne, jak rychle to mám projet, protože... My nemáme moc reakcí v chatu, tak... Mm-hmm. Kdybyste třeba nebyli angličtináři, tak mám tam ještě včelku a toglik, takže ten Quizlet bych ukázala zrychleně. Záleží na vás, dejte nám nějaké reakce do chatu. Máme tady řeknu... chatu, takže pojď do toho. Jo, dobře. Takže vlastně v tom Quizletu stačí vytvořit nějaký set, to znamená, že si tam zapisujete vlastně do kartiček, tohle je jedna karta, zapisujete si slovíčka. Vy tam buď dáte anglické slovíčko a k tomu obrázek nebo český překlad, anebo obojí. My jsme teďko v hudebních nástrojích, tak sledujte, mám tam myslím 7 hudebních nástrojů, pojďme si tam ještě něco přidat, co tam nemáme. Abyste viděli, jak se ty karty přidávají. Takže housle, saxofon, flét na buben, kytara a trumpeta tam už jsou. Napište teda Štěpánce, prosím, do chatu, co bychom tam ještě mohli přidat. Je tady tlačítko Add or Remove Terms, to znamená přidat nebo odebrat nějaké kartičky, takže já budu přidávat a jsem v editaci. A dojedu úplně na konec a už jsem na kartě. Takže jaký hudební nástroj bychom tam mohli přidat? Tak třeba klavír. Takže dáme piano. A napsala jsem vlastně vlevo ten termín. Vpravo si učitel nastavuje jazyk. Můžu si už vybrat, jestli chci nápovědu z nápovědy, ani to nemusím psát. A vpravo ještě mám možnost přidat obrázek, který mě generuje už právě ten Quizlet, dokonce i animaci. Takže jsem dala teďko animaci. Zase, když mám hotovo, dám vpravo nahoře dán, hotovo, tím se mě to ukládá. No a mám tady teď teda 8 aktivit. Přímo k tomuhle, k
tomuhle okruhu hudebních nástrojů. Buď jsou to teda karty, flashcards, které si můžu nechat zobrazit. To znamená, že se mě takhle otáčí. A tohle to už jede těm žákům, když já už ten počítač vypnu, když jsem offline a můžou si s tím sami pracovat. Takže to byly kartičky, flashcards. Potom je tam kapitola nebo hra, která se jmenuje Learn, uč se. Takže mají tu nějaký text a vybírají správnou odpověď. Špatně, nastuduj si to. Takže stisknu pokračovat. A je tady violin. To už se mě teda nezobrazila ta předchozí otázka, ale ona se mě znovu někdy opakuje. Vrátím se zpět na ten seznam úkolů, seznam cvičení. Potom je tady možnost psaní, kdy teda vidím obrázek a dopíšu. Hezký je, že to opravdu dává okamžitou zpětnou vazbu. Kapitola spelování. Tohle všechno se mě automaticky generuje, jenom když zadám seznam slovíček. Takže tady je možnost poslechnout si rodilého mluvčího a zapsat slovíčko. Zpátky. Testík. Testík je pátá aktivita, která nám kombinuje všechny čtyři předchozí úkoly. Takže tady vidíte, že píšou překlad, nebo tady doplňují, je to jako spojovačka, co k čemu patří. Výběr z několika možností, dá se to odsud i vytisknout jako pracovní list. Půjdu zpátky z toho testu a podíváme se na aktivitu meč, spojování. Tak a tady vlastně žáci přiřazují kartičku k obrázku. Když je to správně, dvojce zmizí, když je to špatně, tak vlastně letí ta kartička zpátky. Potom je tu aktivita gravitace a tam už je to na čas, kdy vlastně ten žák vidí, že padá meteorit a na tom meteoritu něco je, buď obrázek nebo slovo, a má napsat to druhé slovíčko, teď teda překlad. Dám enter a už zase bude padat nějaký nový, sbírám za to body. Tak, gravitace je opravdu super, doporučuji a využívejte Quizlet i po návratu do škol. Je to skvělá aplikace. Velice jednoduchá na vytváření těchto her, na editaci. Máte nějaké dotazy? Marti, tak já se jenom zeptám. Já si teda vytvořím kartičky, dvojice nějakých věcí a můžu je použít v různých aktivitách. Mám prostě nějakou zásobárnu takovýchhle věcí a pak si vybírám, jaký způsob aktivity chci použít. Je to tak? Vlastně už tím, že tam dám všechna ta slovíčka, tak se mně generuje těch 8 aktivit pro každé to téma samo. Mm-hmm. A i ty žáci to mají zpřístupněno. Ono nestačí trénovat s nimi jenom poslech nebo psaní, ale i třeba ten rodilý mluvčí, ten zvuk je tam taky důležitý. A i ty doplňkové hry, jako ta gravitace, tak ty se taky sami už vygenerují. Děkuju. No, za co? Má někdo na Martinu dotaz? Klidně si zapněte mikrofon a ten dotaz položte. Tady v prezentaci vám ještě ukážu ty dlaždice, které tam byly dřív. Oni teď mají tu nabídku po levé straně, tu záložku. A máte tady popis vlastně těch aktivit v češtině. Je tu aktivita i live, která je pro skupinovou práci ve třídě vhodná. Ale jeden žák sám o sobě tu aktivitu jako nevyzkouší, protože je to do skupiny.